Další postup pro české barvy vybojovala Lada Vondrová ze třetího místa. Vypadalo to jako hlídané třetí místo, bylo? Jo, určitě bylo, na ty dvě jsem si říkala, že to nemá cenu jako rvát. A tu Němku jsem si hlídala, no viděla jsem, že dotahuje, tak jsem tak jako se zdravačně dobila do konce. Jaký byl celý ten závod vůbec? No, pro mě byl hrozný. Mně se běželo teda fakt špatně, ještě nás dlouho nechali čekat. A bylo to takový celý nějaký divný, no. Nevím, snad to zítra bude lepší. Vy jste říkala, že s takhle rychlými soupeřkami jste ještě neběžela, tak myslela jste třeba také na to před startem? No, jako myslela, ale já jsem si říkala, že to je rozběh, takže určitě jak rychle nepoběžej a že s nima chci běžet i v finále, abych si to mohla zkusit, no. V tom finále jste, tak s čím do něj půjdete? Určitě s tím udělat si osobák a urovat co nejvíc bodů pro tým, no. Tady to je týmová soutěž, takže ty individuální výkony jdou trochu stranou, takže se poberu o co největší budový zisk. Máte na mysli nějaký konkrétní nebo prostě co to půjde? Co to půjde, nevím, tady se může stát úplně cokoliv, netroufnu si říct, co zaběhnou ostatní. Takže udělám pro to maximum, abych měl co největší počet, no. Děkuju moc a zítra hodně štěstí. Děkuju.